Pěkný den. V tomto videu bych vám ráda představila možnosti, jak využít tablety a obecně mobilní technologie v hodinách českého jazyka a komunikace. Ukážeme si několik zajímavých aplikací a na začátek si řekneme možnosti, jak vlastně můžeme připravovat výuku s tabletem, kdy tablet do hodiny zařadit a do jaké míry je vhodné tento tablet v hodinách využívat. Na začátek je vhodné si říci, já jako učitel, jestli mám tablet k dispozici jen jeden, případně tabletů více. Pokud mám tablet opravdu jen jeden a nabízí se mi několik možností, jak s tabletem v hodinách českého jazyka a komunikace pracovat. Tento tablet mohu využít ve své původní funkci, to znamená využít opravdu jeho mobilitu a ukazovat veškeré informace, promítat různé obrázky, text odkudkoliv ze třídy. Stávám se tak flexibilnějším a efektivnějším učitelem, neboť mohu na jakoukoliv otázku a případně v jakékoliv diskuzi zareagovat i hned, dohledat informaci na internetu, promítnout určitou věc v aplikaci odkudkoliv ze třídy, aniž bych se vracela za katedru. Další možností je využít promítání určité aplikace přímo přes projektor na interaktivní tabuli, případně na plátno. Mohu to provést buď tak, že mám tablet buď sama jako učitel, případně mohu nechat tablet kolovat po třídě. Existuje spousta aplikací určených zejména pro rozvoj a pro cvičování, například pravopisu nebo psaní, které lze využít právě pro cvičování dílčích aktivit u jednotlivých žáků. Mohu tak poslat tablet například po třídě a každému žákovi zadat jeden konkrétní úkol. Můžeme se to ukázat například na příkladu aplikace určené pro cvičování pravopisu. Pokud já jako učitel vím, že mám ve třídě například 20 žáků, mohu nastavit 20 jednotlivých cvičení a každému žákovi zadat tento jeden úkol na vyplnění například tvrdého měkkého I. Tento tablet mohu mít propojený s projektorem a všichni ostatní žáci tak vidí výsledek žákova vlastně pro cvičování, jestli doplnil správné či špatné I. Oproti klasické interaktivní tabuli, kdy žáci se musí zvednout, vyplnit konkrétní úlohu a zase se vrátit do lavice, tak mohu jako učitel ušetřit velké množství času. Druhou možností, jak mohu tablety využít v hodinách, je využití více do takových mobilních zařízení, buď tabletů, případně chytrých telefonů. A s takovýmito potom možnostmi se mi nabízí práce studentů, žáků ve skupinkách. Mohu jim zadávat určité úkoly, které dohromady vlastně vypracují a následně je mohou sdílet buď opět přes projektor, případně mohou tuto konkrétní úlohu nasdílet buď například na školním blogu, případně na určitých třeba stránkách. To je vlastně první věc, na kterou bych jako já učitel měla myslet. Další možnost, co s tabletem při té přípravě mohu udělat, je využít tablet pro svůj vlastní seberozvoj, já jako učitele českého jazyka a literatury, a při přípravě právě na hodiny komunikace slohu, na rozvoj například psaní, případně i na procvičování konkrétní gramatiky. Mohu tak využít různé čtečky či záložkování při sledování různých dokumentů, rozhovorů na internetu a sledovat tak komunikační dovednosti, psaný i mluvený projev určitých osobností, celebrit, politiků a podobně a následně to žákům předávat k určité analýze. Může to být určitým motivačním faktorem, kdy žáci uvidí, že pracují opravdu s živým textem, který například slyšeli den předem v televizních zprávách, případně četli například v novinách a podobně. Aplikace, které mi k tomu mohou posloužit, mohou být různé čtečky, jako například Feedly, nebo různé aplikace na záložkování, například Evernote. Z dalšího hlediska, na které se vlastně můžeme na tabletech podívat, je
vlastně možnost využít konkrétních aplikací, které slouží pro rozvoj buď konkrétních prvků, jako například rozvoj gramatiky, pro cvičování gramatických prvků, rozvoj komunikačních dovedností, kritického kreativního myšlení, stylistiky a podobně. Existuje množství aplikací, které si lze do tabletu stáhnout. Tyto aplikace většinou nejsou určeny pro konkrétní ročník, lze je využít jak pro první i pro druhý stupeň, například i na středních školách. A zde záleží opravdu velmi na učiteli, do jaké míry je schopen vlastně ovlivnit, jak ta aplikace bude fungovat pro tu určitou cílovou skupinu. Když se podíváme nejdříve na aplikace sloužící k procvičování pravopisu, můžeme si jmenovat konkrétní příklady, jako je například Nauč se pravopis nebo Český jazyk pravopis, procvičování pravopisu nebo například Zatracená čeština, tak tyto aplikace jsou vesměs velmi podobné. Některé z nich mají i výukový modul, ale většina z těchto aplikací jsou především určená k testování a k procvičování. Poskytují žákovi, případně i učiteli, právě zpětnou vazbu a učitel může určit, kterou úlohu, kolik úloh a případně i na jaký časový limit žákům tento test zadává. Mohou žáci pracovat buď samostatně ve skupinkách, případně může právě tablet kolovat opět po třídě a zde už záleží na učiteli, jestli se rozhodne žákům nechat volný prostor k vyplnění celého testu, případně každému žákovi dá určitý časový limit, což v některých aplikacích lze také nastavit. Kromě těchto aplikací, které jsou určené přímo pro obor českého jazyka, slouží i několik aplikací, které existují a nejsou primárně určené právě pro český jazyk a komunikaci, ale já jako učitel je mohu využít právě pro tento účel. Jedním z nich může být úplně obyčejný internetový prohlížeč, případně určité nějaké e-knihy. Příkladem může být například možnost nakoupení si e-knihy Pravidel českého pravopisu, které lze nakoupit kolem 100 koruny. Takovéto pravidla pak mohou být v tabletu uložena a žáci mohou kdykoliv v pravidlech vyhledávat a mohou mít tablet přímo u sebe. Další možností je využití určitých aplikací pro rozvoj psaného projevu, pro například oblíbený digitální storytelling, případně psaní příběhů a deníků. Takovýchto aplikací existuje velké množství. Liší se většinou vzhledem, designem, případně i to, jestli jsou v angličtině nebo v češtině. Většina těchto aplikací se ovládá pomocí symbolů, takže není potřebná určitá znalost angličtiny. A fungují na principu takovém, že se vytváří buď několik nových stránek, případně nových slajdů a na této stránky lze přidávat množství informací. Předně je to například klasický psaný text. Žák může přidávat do takovéhoto příběhu nebo nějakého deníku buď rukou psaný text, to znamená, že opravdu prstem, případně perem, může na tablet psát psacím písmem. A zároveň tyto aplikace umožňují využít digitální klávesnici a já mohu tedy několik odstavců, případně i delšího textu vkládat do takovýchto slajdů, případně stránek. Kromě toho, že tyto aplikace umí vkládat text, umožňují vkládat i několik dalších prvků. Například obrázky, takové, které si buď žák sám vyfotí a využije tedy fotoaparát vnožený přímo v tabletu, nebo obrázky vyhledané na internetu, uložené do tabletu a poté vložené přímo do takovéto e-knihy, případně nějakého digitálního příběhu. Kromě těchto dvou aspektů, většina těchto aplikací nabízí i možnost vkládání buď videa nebo samostatného audia. Žák tak tedy může natáčet určitou situaci, případně tvořit opravdu jen mluvené slovo. A zde se nabízí práce právě jak s mluveným, tak s psaným projevem a analýza rozdílu mezi tím, jak vypadá psaný projev a jak vypadá mluvený projev.
Abych jmenovala konkrétní aplikace, může se jednat například o aplikaci Book Creator, ve které lze vytvořit opravdu kompletní e-knihu. A pak jsou to jednoduché aplikace, které slouží právě pro krátké příběhy, kde student musí být stručný, jasný, výstižný, kde se učí pracovat s obrazem, s kreativním myšlením a právě s propojováním těchto všech aspektů, jako je audio, obraz, text a podobně. Může se jednat například o aplikaci StoryKit, StoryCreator a podobně. Kromě tohoto aspektu, kdy tyto aplikace využíváme pro tvorbu příběhů, nějakých deníků, případně i slohových prací, pak existuje množství aplikací, které mohou sloužit pro tvorbu určitého slohového útvaru, jako je například reportáž nebo tvorba dokumentu. Právě pro reportáž slouží množství aplikací, které umožňují nahrávat mluvené slovo, ať už se jedná o klasický diktafon, který zaznamenává audio, nebo to jsou pak už různé pokročilé programy, které to audio nejenom snímají, ale umožní žákům následně i jeho střih. Nebo aplikace, které umožňují tvorbu videa, tedy natáčení konkrétního obrazu a zvuku a následné jeho sestříhání, případně i potom publikování. Kromě tvoření reportáže samotné, můžu já jako učitel vytvořit, respektive získat aplikace, které mi umožňují se žáky pracovat tak, že si tento žák poslouchá jiné reportáže, jiné dokumenty a následně je ze žáky analyzují. Mohu tak analyzovat mluvené či psané slovo například určitých politiků, celebrit a podobně a zde sledovat například rozdíl mezi spisovnou češtinou a nespisovnou češtinou. Příkladem může být například aplikace České televize iVysílání nebo aplikace Českého rozhlasu ČRO iRádio. Kromě využívání těchto aplikací můžu já jako učitel využít ještě několik dalších aplikací, které mi umožňují vlastně vytvářet určité výukové materiály předem. To znamená, že tento tablet nevyužívám konkrétně na hodinách, nevyužívám jej právě pro určité procvičování a podobně, ale mohu si zde v tom tabletu připravit určitou výukovou část. Mohu zde vytvořit právě určitý dokument, určitý modul, určité obrazy s textem a tyto následně nazdílet. Pokud mám například se třídou vytvořené stránky nebo blog, mohu jim zde sdílet své materiály, mohu jim nahrát své mluvené slovo do kamery, mohu jim nahrát audio a nechat jim to jako zadání domácího úkolu, procvičování nebo konkrétně určitě nějakou výukovou látku.